Zrovna se nacházíme tady v Havířově Šumperku a stojí tady Černý korzár. Pojďme se spolu podívat na atrakci, jdeme teda na to. Tady si můžeme všimnout Show Energy, všechny atrakce tady stojí 40 korun, dětská mánež, dětský řidičkový kolotoč, autodrom za 60 korun, lavice korzár, križiskový kolotoč a draci. A to je teda o tu všechno.